Zdravíčko, jsem přišli na návštěvu u dědy v Jindřichu Hradec. Můžeme vám ukázat, co děda narezal a co dělal. Nám děda vysvětlí tady, má udělání, vymyšlení. Jinak říkám, že jsme spokojení. No? Tak děda říká, že je spokojený. Vy napravit první. Ale to jsme měli říct většíka. No, to stačí, dědo. Tady děda si vymyslel, tam je pasová pila. Tam je pasová pila. A tady děda, jsem dám začal pomoci. Tady děda si vymyslel takový věc, aby to nenadbil, no. Který to bude dědo? Který? To drevěnko? Tu? Ne, to je jedno, jak chceš, no. Tak to můžeme vzít tu velkou. To udělám to. No. Počkej, já to držím a ty to, no, nebo ty to. Tady děda udělá nám nějakou ukázku, jak si má dělat, jo. A tam máme pasovou pilu. Kolik máš metrů, dědo, na pasovou pilu? Máme, přeřežeme maximálně 7,90. 7,90. Jo? To pustíš dolů, dědo. Okay. No. Já to můžem fundat. To nevadí. To musí být transparentní. Počkej, to musí být. Tak to musím dát tu na stranu. Jo. Tohle. No. Tak. To já za to a děkuji. Tak uvidí lidi, děda, jak je chytrý. Pozor na to. No. Dobrý, už jedeme na pilu, děda. Tak už jdeme na pilu. No, pořádku kládu, no. Dobrý, to dolů. A kdo to říká, že starý lidi nejsou k ničemu? Podívejte si, jak starý důchodci umí dělat. To by mohl sám to dát na pilu, takovou požárnou kládu, no. A nějaký materiál se řezal? Jo. Kolik kubíků? 15 kubíků. Sám. Jo. A kolik bětní pivo se dá? Ale nekec. Musíme mladým pomáhat s manipulací. No a pivo nepiju. Mladí, pivo k práci nepatří. Až potom. A tam máme mladý učitel, mladý, jako říká děda, no. Pan Martin, on vrtí kamera. No, Martin. No, on vrtí ti ku telefonu. O, tu jim máma lui de reporter. Ten kontroluje. Kolik má? Martin kontroluje a nepustí dědu k pivu. Když by ho pustil, to by byl průser. No, a nějaký materiál, dědo. On vrtí ti ušel. Nějaký materiál. Tady máš nějaký krámy, co jsi narezal, veď? Jo, na krokové. Tam něco je tam. A něco máme venku, jo. Henko, tady máme nějaký prkna narezal děda, že
No, to má dobrý, no. No na to, že je to... A tam dolu tu velkou hromadu to narezal. Tak, a to je nějak všechno, no. Díky.